Netrvalo to dlouho a dostala jsem zase příležitost trávit nějaký čas sama se sebou. Červen je měsíc, kdy se dá konečně vyjet na pořádné vysoké hory. A přesně to už jsem potřebovala. Tak jsem zde. Cesta byla dlouhá, trvá to skoro celý den, ale dojela jsem v pořádku do Gabarova. Trošku jsem se tam najedla a teďka procházím třešňovým sadem a směřuji směrem ke Staré planině. Mapách CZ sice žádná značka není, ale já jsem si myslela, že tady něco bude. V terénu vidím modrou a potom bude čárkovaná zelená, která v mapách je, a pak už tam zase nic není, ale věřím, že to bude značený úplně celý. Běž! Běž! Tady trošku připadám jak v Rumunsku. Se trošku uklidnili, doprovodili mě skoro až semka na toto místo. A tohle už je jako jediné místo, kde dneska můžu spát, protože pak už je tam svah nahoře a už je taky 7:30 bulharského času, takže nejdu do toho, abych tady lezla do těch kopců, kde to bude strmý a vím, že tam nikde nepřespím. A na tu chatu je to ještě pár hodin cesty, takže musím to udělat až zítra. Doufám, že už se psi nevrátí. Je z dálky chata Sokolná. Bohužel tam nebyl žádný chatář, chata byla zavřená, a tak jsem se najedla v kůlničce vedle chaty a jaksi jsem byla celá vymrzlá, ani jsem tam nic nenatočila. Tak Stará planina. Dneska má být nejhorší počasí, takže horší už to být snad nebude, jestli má ta předpověď pravdu. Každopádně směřuji na Mazalat a ráno jsem zjistila, že nemám vařič. Že mám dvě bomby, nemám vařič, je tady mlha, nahoře fučelo, že mě to málem odfouklo. Jako ku podivu mě to až zas tak nevadí, naděje umírá poslední, zítra bude hezčí, takže to bude lepší a nevím, asi už jsem na nějakým jako vyšším levelu. Normální člověk jako by asi už z toho dostal strach a já si říkám, že to je celkem cajk. Tak nevím, jako sama tomu nerozumím, ale celkem si myslím, že se nic neděje. Vypadá to, že je trošku nad stav vody. Na rozdíl od jiných pohoří bývá na Staré planině problém spíše s přebytkem vody než s jejím nedostatkem. Rozbouřenou, ale ta řeka se absolutně nedá přejít. Vůbec nechápu, proč tady Bulhaři nemají most. Teď vůbec nevím, co mám dělat. Buď budu muset jít úplně zpátky, anebo budu muset přijít na způsob, jak tady tu řeku přejít. Šla jsem se tady podívat proti proudu. Jestli náhodou tady to nebude trošku lepší na to přecházení, ale vidím, že to je snad ještě horší, tak nevím teda. Prostě nevím, co mám dělat. Na Mazalat 1:15 a tady přes tu řeku prostě asi nepřejdu. Plánu dělat survival video, tak dneska to tak trošku vypadá. Ten most jsem našla, byl 2 kilometry trošku níž, tady je taková širší cesta, tak jsem po ní šla. Samozřejmě v mapě nebyla ani řeka, ani most, ale dobrý. A teď jsem tady objevila takovej posed a tady si teď
teďka dám oběd, protože venku bych pěkně prochladla, takže je super, že tady to mě je otevřený. A pak vylezu na ten Mazalat, ale trochu jinou cestou. Naštěstí jde tady od toho mostu, tak doufám, že to klapne a večer, že budu na Mazalatu. Alternativní cestou jsem začala stoupat na hřeben. Napojila jsem se na klasickou červenou značku, která vede ze Šipky a kterou většinou všichni, kdo přecházejí Starou planinu, chodí. Já jsem si to však vymyslela z Gabareva, protože mi přišlo, že boční hřeben bude mnohem zajímavější než hlavní hřeben. Tak, toto je mapa Staré planiny. Národního parku. No, národní park má spoustu rezervací v sobě. No, tady napsané. Dneska jsme procházeli, nebo já jsem procházela rezervací Sokolna. Bylo to moc hezky, akorát škoda, že pršelo, takže se nemohla pořádně fotit. Mazalat je jedna z těch lepších chat. Je tady teplo, dobře tady vaří a je tady příjemná chatařka. Je velmi poznat, že se na chatu dá dostat autem, protože je dobře vybavená. To u ostatních chat není úplně pravidlem, protože na mnohé chaty dováží věci pomocí koní nebo oslíků. Podle toho potom vypadá nabídka chaty. Většinou je skromnější a samozřejmě šetří i s plynem, protože když plynovou bombu dováží pomocí oslíka, tak si plynu váží víc, než kdyby ho tam dovezlo auto. Tak, dneska ještě nemá být úplně dobrý počasí, tak jsem se rozhodla, že asi pravděpodobně dojdu jenom na Tažu a udělám si to takový langzam a budu si u toho fotit. Mám tady ten stativ, tak to musím trošku využít, když už se s ním tahám. Výhled nula, přesto se cítím úplně spokojená a nic nepotřebuju. Je to bezvadný tady chodit v té mlze, moc se mě to líbí. Proto se tomu říká summer route, protože v zimě to pravděpodobně vůbec nejde takhle přetraverzovat. Navíc hrozí riziko laviny. Poprvé kus modré oblohy. Je dobrý, že většina značky jde tady v téhle části mimo tu magistrálu, takže ta cesta je zábavná celkem. Tady to údolí vypadá naprosto luxusně. Musela jsem se stoupit, abych mohla zase vystoupit. Neodolala jsem, vykopala jsem se ve vodě, abych nebyla jako prase. Ale je to tady fakt dobrý. Takže Taža perfektní, pivo, šopák za 10 a jdu dál, protože je hezký počasí. Jinak ještě jsem zapomněla, že na Mazalatu jsem přespala vevnitř a to bylo úplně zadarmo. Šopák za 8 a polívka zadarmo a to nevím, jestli to je tak
pro všechny, nebo že jsme si povídali s chatařkou. Tady se musela znova přecházet voda po několikáté, ale důležitá informace je, že tady to jde, protože tady jsou takový malý potučky, takže to není takový problém. Až později jsem se od místních dozvěděla, že v této oblasti týden předtím, než jsem přijela, spadla 1/5 všech srážek, která zde v úhrnu spadne za celý rok. Není se čemu divit, že potoky nešly přejít. Naproti nám je Rusálka, ale tam ji najdeme, nebo já, ale jdeme směr Botev. A abych se dostala na Botev, tak musím přelézt tady tyhle kopce. Energie z piva a ze salátu mě teleportovala na hřeben. Jak už to u 2000 bývá, neobešlo se to bez pár falešných vrcholů, ale teďka už stojím u Mohýlky. Tady je ústupová cesta, kdyby někdo nechtěl jít přes vrchol. Za mnou už je vidět Botev. Dva 2000 vrcholy jsem podešla a já se jdu teďka dolů po Žluté. Tam přespím a potom půjdu kolem chaty Raj. Ta značka, která uhýbá před Botevem, mě nesklamala. Potkávám tady kamzíky a za mnou je vodopád krásný, velký. Tak se podívám, co to je zač do mapy. Je možná škoda jít hnedka na ten Botev. Možná je lepší si fakt projít i ty dolinky a ty traverzy, protože je to krásný. Původně jsem chtěla spát tady, ale zkusím jít ještě dolů. V mapě jsem si našla dvě salaše, byly hned pod sebou. U té první bylo příliš mnoho dobytka, tak jsem zkusila tu druhou. Stan jsem si nejdřív postavila přímo na rovince před salaší, ale pak jsem dostala obavy, že mě někdo uvidí z Botevu. Tak jsem to zase zbalila a posunula tak, abych byla v zákrytu za salaší. To se mi ale po chvíli taky přestalo zdát dost dobré. Třikrát jsem to přestavovala. Myslím si, že teďka už dobrý. Doufejme, že tady budu úplně inkognito.